Takže ahoj, vítám tě u nového videa. Dneska si budeme povídat něco o včerejším nákupu ve Findo. Jsou dva Zveremexy, který mám rád, kam rád chodím nakupovat. A jeden z nich je Findo. Takže včera jsme si tam udělali, měli cestu okolo, tak jsme se tam stavili. Vzpomněl jsem si, že nám něco chybí. A tak jsme to nakoupili. První, co tam je skvělý, jsou tyto semena Rio. Jsou tři druhy. Jsou zdravý semena, jsou semena divoký a semena na podporu zpívání. Každý to obsahuje něco jiného a zlepší to té amnulce, vlastně dodání to vitamíny. Chuťově nějak ty semena budou lepší než v normální směsi, takže určitě doporučuji si tady to krmivo pořídit a jednou týdně vytvořit takovou speciální směs, dát jim to buď do krmiva, nebo zvlášť do mističky, uvidíte, že to budou rádi jíst. To je od značky teda Rio. V tom Findo to mají za super cenu a na internetu to teda taky seženete, ale samozřejmě ta cena je pak jiná. Plus ta doprava, takže ve Findo, když máte ve svém městě, určitě navštivte, nebo když někam pojedete, seženete si tady ty tři směsi, můžete je smíchávat a vytvořit jim speciální směs, dát jim do toho třeba ještě jod a obohatíte jim takhle jídelníček. Další, co jsme tam pořídili, je krmná směs od Ria. Mají dva druhy, jedna je na přepeření a druhá je klasika. Nějaký rozdíl mezi nimi mi přijde, že není, sice to obsahuje něco třeba navíc, ale že by byla nějak extra jiná, tak ne. Ale tak směs vypadá dobře. Obsahuje to, co má, takže nějaký, co to obsahuje, nějaký tři prosožlutý, prosočervený lesknici, loupaný oves, prosočerný, lněný semínko, oves, níger, zdravý semena, řasy, glukoan, vápníku. Takže takovýhle krmivo je vyvážený, kdo chová jednu, dvě andulky, určitě si ji pořiďte. Dokonce tady je i denní dávka 7 až 12 gramů pro andulku plus voda plus ovoce, zelenina. Grit a minerální látky. To je dobrý, jo, téma nechcem. Takže tak další od značky Rio, krmná směs, vyvážená, tělovka za stovku, kdo má dvě andulky, nekecej do toho, tak mu to vydrží. Další, co je super, tak tahle značka má, nebo sehnal jsem tam i Roboran pro exoty, které určitě doporučuji pořídit, protože v zimním období nebo v době stresu, třeba když máte novýho jedince, ale hlavně v tom zimním a jarním období to dodá vitamíny. Obsahuje to uhličná vápenatý, pšeničnou mouku, dihydrogen, fosfornatý, fosforečná vápenatý, vitamin A, D a E, oxid měňatý, síran železnatý, monohydrát, oxid zinečnatý, oxid manganatý, jodid draselný, takže to obsahuje jod. Takže určitě jednou týdně můžete třeba i na tu směs to dát nebo na krmení, posypat to třeba půl čajový žičky a budou mít lepší peří, lepší kůži, budou prostě zdraví, důležitý doplněk stravy, vitamin. A další, co tahle značka Rio obsahuje, která prodává, jsou takhle super klásky, už jsem se rozdělal, jsem to nevydržel. A naše jmenou teda klásky žlutýho prosa, už to došlo. No a se jak vidí žlutý proso, tak je jej. Přijete to značka Rio. Takže určitě doporučuji pořídit takovýhle klásky, jsou moc hezký. Jdeme na pojď sem. Takhle krásný klásky. Žlutý je měkčí, takže to mají rádi mláďata, ale u nás žlutý hodně vede. Mají ho rádi. A nesmí jim chybět. Takže třeba jednou týdně, nebo takhle z ruky, jim dopřeju klásek prosa. Ty hledáš ostatní, vy? Oni se na tebe vykašlali. To je něco. Tak jo, mějte se hezky, určitě zajděte do Findo, dějte si nějaký nákup pro andulky. A budou zdraví, budou šťastní a mějte se hezky. Ahoj.